Vítejte u téhleté hry jménem Counter-Strike Global Offensive. Dneska si řekneme, co hrát, dělat, běhat v téhle hře. Normálně první věc je umět se trefit do cíle. Předvedu vám první epizodě, která se jmenuje Začátek. Musíte umět zabít cíl tak dobře. A proto jsem mistr, protože umím dávat hlava. Jako takhle například. Takže první lekce začíná právě teď. Neumít se někdy trefit neznamená prohra. Musíte běžet bomba a defuzovat. Takhle, podržet Ečko pár vteřina. Například 5 vteřin, když máte defuzky. Ty defuzky hodně velkým dlouhým tréninkem. Například jako já. Tohle to byla rychlá ukázka, jak hrát Counter-Strike Global Offensive. Jestli mít otázka ví na mě, tak mi říct do komentáře. Já odpovědět vám na vaše otázka. Já váš mistr, já váš Global Edit. Já vás učit všechno, co být o Counter-Strike. Jdou skopí, všechno umět, všechno prodat, všechno hrát. Umět vám ukázat tahle hra. Uvidět dobré camping pozice. Jako například tahleta. Hezký zabednul klečet bez pohybu. Mířit na otevřený prostor a čekat na terorista či antiterorista. My jsme antiterorista. My teď zabít a zneškodnit bomby. A defuznout teroristů. My teď být chtít říct jedna důležitá věc. Nemít skill jenom zabít zbraně. Zabít terorista i granáty. Například takhle. Vybuchne člověk, ne. Někdy nepodeve, někdy dorazí do noha. Možná vás někdy zabijou, mně se to nestalo. Už dlouhá doba. Může se vám stát, že vyhodí granát pod nohách, molotova hořící či paprička. Vás to zabít. Se vám nestane. A my se teď bude muset loučit. Ještě jedna důležitá věc, co vědět v téhle hře. Muset dobře chodit po mapa, když umřít. Musíte tak dobře ovládat tu kameru jak já, abyste zachytili a pomohli váš tým. Loučí se s vámi váš mistr Honza 2229 nebo 8. Hongaj ho.